Po druhé se sjeli běžci do Ludgeřovic, aby se zúčastnili běžeckého závodu Ludgeřovická 15. Ten byl odstartován starostou obce. Je to závod, který tady kdysi měl tradici, byla to 20, nebyla to 15, nicméně potom nějakým způsobem hned po revoluci zanikl a nyní se naštěstí našli odvážlivci, nebo hlavně odvážlivec, můj kolega Luboš Bardaševský. Máme tam celkem 4 kategorie mužů a 2 kategorie žen. Máme tady zástupce prakticky z celého kraje, máme tady dokonce zástupce ze zahraničí, je tady hodně zástupců závodníků z Polska, takže určitě oproti loňskému roku je tady v podstatě dvojnásobný počet běžců. Trasa závodu vedla nejen Ludgeřovicemi, ale i okolními vesnicemi. Rekord trati je 54 minut a nějaké drobné, takže doufáme, že i tento rekord letos teda v tomto ročníku padne. A jak bylo řečeno, tak se také stalo. Do cíle doběhl v čase 52 minuty a 46 vteřin Václav Bitala, který si spolu s prvními třemi běžci v každé kategorii odnesl poháry a věcné ceny. Tady super počasí, perfektní. Teď krásná bez aut, tady krom toho začátku, ale jinak perfekt. V cíli na běžce čekala vydatná podpora. Z Ludgeřovic Markéta Jeníková.